Takže já vás vítám u dalšího zápasu naší vesnické ligy, neboli 1v1 Unlimit turnaje. Dnes tu se mnou je Hinek, čau Hinku. Ahoj, ahoj, ahoj! A Ríša, neboli Dikobraz. Ano, ano. Máme tu velice zajímavý souboj mezi Matou a Frostem. A pokud se nepletu, ano, je to tak, první hra se bude hrát Ricky. Tam jste viděli, jak už Mata trollil v chatu. No, tak to jsem zrovna neviděl. Ano, předtím Lukáš se ptal, co je tu last hit, takže myslím, že v tomto zápase jasně vyhraje Mata. Co si myslíte vy? Tak máte jasně, jelikož Lukáš netuší, no. A jestli se můžou zabíjet. Okay. Oba hráči postavili úplně stejný itemy. Takže jedou zjevně podle stejné knížky. Jedou jako když já jedu Alcha. Asi postaví Miraci. Myslím si, že o knížkách bych vám mohl vyprávět hodiny a hodiny. Ano, to je pravda. Můžu potvrdit, že Hinek je velmi vážný čtenář do tak knížek. Ano. Ne ani tak čtenář, jako on si spíš vybírá ty zajímavé partie, neboli itemy a ty si je kupuje. Vybírá to vysoké hodnocení těch knížek a podle toho čte. Tak je vidět, že si vybírá kvalitní četbu, to rozhodně. Tak já věřím recenzím čtenářů. Ano. Hlavně dává přednost reggae hudbě v podobě dramů. Mu krásně znějí do rytmu hry. A díky tomu vyhrává. V každém případě, jak už jsme řekli... Začíná se blokovat. Ano, startovní jak itemy... Lukáš, tak Mata trošku to nechává. Lukáš už od začátku. Jednu si nechal utíct. Ano. Mata to nechává, takže... Mata je posílá jak na tobogánu. Ano, vidíme Matovu next level pushovací strategii. Nechává tam toho kouzelníčka prostě fakt. Ale Vidíme, kdo získá první last hit. Jinak samozřejmě také vidíme, tak toto byl misklik na vedlejšího creepa. Samozřejmě také uvidíme, kdo si první dojde pro donu. První last hit Frost. Tady už se to hituje, tady se to denájuje last hití. Vidíme, že první skill si oba vzali backstep, což je v tomto případě 1v1 Ricky, řekl bych dobrá volba. Já upřímně první jezdím Blink, je to lepší na escape, ale ne samozřejmě v 1v1 na mid. Goldgraf teda teďka na nule. Ano, hlavně jde o last hity deny, vidíme, že Frost má o jeden deny víc, žádná extra výhoda, teď už je to vyrovnané. Opravdu je vidět, že tyto hráči jsou dlouholetými hráči Dota 2 a jsou to velcí profesionálové. Jak v herním, tak v osobním životě, ano, oba se velmi dobře znají. Myslím si, že jinak by nemohli hrát naší ligu. Trošku najtovávání. A Frost má krásnou čepici, Rickyho. Ano, hodně v ní vidí, asi. Krásný blink. Krásný last hit Blinkem. Ano, tady ale to je ten fakt už smoke vysoký haras. No vidíme tu opravdu nějaké next level playe. Bohužel vidíme, že od Frosta. Mata šel pro Blink Strike, kdežto Frost šel pro Smoke Screen, což může být docela zajímavé. Ve Smoke Screenu říká se, že je to 40% šance, ale vlastně je to 100% šance na miss spíš, protože nezažil jsem ještě hru proti Rickymu, ve kterém bych nemisoval ve smoku. Taky vždycky myslím. Ano, Mata je docela nízko. Ale Mata dostal nahitováno a to nebylo dobrý. Ano, Mata je docela low, teda na HPčka. Takže uvidíme, jak se s tím popere. Frost teď myslím klípa. Lukášova pushovací strategie. Myslím si, že Mata hraje docela agresivním stylem. Ano, to jsou opravdu nějaké next level play tady. Vidím, že Frost zkouší. Ale na lázy ty už skoro srovnal. Máme tam ten invis dole, tak uvidíme, jestli to Lukáš nenechá to. Nejsem si jistý, jestli za Rikyo má nějakou extra cenu chodit pro runy. Double damage například by samozřejmě pomohla, nebo i rusky, ale ta šance není tak velká. Já myslím, že invis pro Rickyho je naprosto ideální. Tady to vypadá, že Lukáš na tu botlu fakt šetří. Uvidíme, jestli si ji koupí. Uvidíme, možná, že pojede já bych řekl, že jo. Už by si asi... Teď už by mohl říct, co našetřil. On si toho všimne a koupí. Možná jsem pošetřil. Mata, je vidět, jak Mata se opravdu snaží harasit. Mata právě srovnal lázity. Jak to udáš ty s denájem a Lukáš teď ale něco určitě nabere. Ano, ale stále si ještě nekoupil svoji botlu. A je tam pouze jeden lázit z těchto 3 creep, to je docela
hodně slabý. Mata si kupuje botlu, běží si pro ní, uvidíme, co na to Frost. A 771 goldů, zatím stále Matovi už jí nese kurýr. Podle mě Lukáš půjde Early Dagon. A nebo půjde Ne. Rush Divine Reaper. Lukáš šetří na plný inventář Smoke of Deceit. Ale víme, že tento item je totiž nejdůležitější v 1v1 na mid. A Hlavně pro Rickyho. Rickyho. Ano. A Vidíme tam ten především, Deny, jestli přijde. Lukáš Mata se šel podívat pro runu, ale Frost to vypadá, že si běží pro runu. pro Rickyho teoreticky by mohl využitelná stihnout, runa. mohl stihnout 2, kdyby vyrazil o 2 vteřiny dříve. Invisibility? Ono upřímně Invis není teď, dokud nemají level 6, tak špatný, ale Frost si zřejmě Maty nevšiml na noc, takže ho nevidí. Neměl tam tu vizi, no. Hlavně bude velice důležité, jak hráči pořeší Invis vlastně soupeřů. Na levelu 6. Na to se právě těším, jak jestli se začnou vardit a hlavně to bude pak strašně drahý a bude to v podstatě nekonečný vartkování a vartkování. Ano, a nebo je možné, že třeba jeden z hráčů také koupí gem. Což v 1v1 nemusí být zase tak špatná volba, ovšem pokud to získá soupeř, tak je to samozřejmě velká výhoda pro něj. Tak tam už to je pak otázka toho jednoho dalšího killu a to už v podstatě, to by v podstatě rozhodlo hru, no. Ano. V každém případě Frost... Vypadá to, že Frost je na co jede? Na Jašu? Tretky, já bych řekl, že tretky. Ale nechce první botu, přijde mu zbytečná a tak si jde pro damage v podobě 6 agility. Ano, už si koupili botu. Ale už Vypadá má i to, botu. Že Takže si to bude budou kupovat tretky. tretky a navíc si koupil sentry wardy, jelikož Mata už se blíží level 6. On už se tam blíží i Lukáš, i Frost. Tam už to je otázka pár creep. Právě. Vlastně po této lince oba budou mít level 6. Kdy Mata Jestli ovšem teda- odběh. Jestli teda jeden z nich neumře. Ovšem Mata si teď poslal Purman Shield, mohl klidně do kurýra použít Že? svoji botlu a do kurýra si ji poslat. To bude taky nějaká agilita ještě navíc. No vidíme, že Mata prostě- už je neviditelný. První vardy. Frost dostává slušně hakováno. Teď to vrací Matovi. taky, ono je to vlastně, Mata zakázal smlouv. ono je to vlastně o tom dobře načasovat smoke. A upřímně mi třeba přijde zbytečné dávat smoke, když ale pozor, to vypadá Bude nebezpečně first pro Frosta. Bude. No, mohl jít možná pro first blood, má dva levy backstepu a jeden, dva Je to backstep. tak, že od věžky se počítá, Jo, počítá se úplně všechno kromě suicide. kromě Renaje. Tak tam, kdyby to ten Mata dajnul, tak... No, já myslím, že Frost to tak trošku majtí, ale Frost by měl být opravdu, Ale teď si Mata zbotlí krásnou. Mata si jde pro double damage. což je velice nebezpečné. Ovšem Frost to samozřejmě vidí, což Mata neví. Respektive mohl se Frost. podívat na jeho inventář a vidí, že má jenom jednu sentry wardu. Ovšem pokud Mata tento kill dá, tak to může být opravdu zajímavé. Nezapomeňte, že může aktivovat double damage, aniž by ho Frost viděl. Jakož mi zůstává. Stejně tak používat další itemy. Ale pozor, Ale to je opravdu nebezpečné. Co ten smoke? Kde je To smoke? byl teda Smoke není. misklik. Tak a navíc pak stál, nechal se nahitovat docela slušně od věže. Teď by se mohl Mata zkusit vybotit a ještě tomu dát jeden pokus, dokud má to DDčko. Já bych to tak určitě udělal, no. Ale vidíme, že Ale- Mata chce hrát poměrně Ale safe. když je ten Frost tak strašně low, ale vidíme jak Frost se opravdu snaží mít tu vizi. Ale zároveň neví, jestli Mata vizi má také. Jelikož No, vidí on- jenom jeho botu, jeho Purman Shield, to znamená, že on ví, že nějaké goldy navíc má určitě Mata a tím pádem si mohl koupit wardy. A mohl je to- obě položit. On to podle mě ví, protože já si myslím, že by mu je Mata devardil. Určitě, ale mohl si položit například jednu k sobě sem, že jo? To je pravda, no, a tam by Frost neměl šanci ji vidět, to je fakt. Prostě by, Respektive, Frost už má power tretky. neměl by šanci, Neviděl by. Frost má power tretky, Mata Se tankuje. má 470 goldů na sobě a právě si koupil do kurýra a ten mu nese taky vartky. Myslím, že Mata si vybírá nevhodné situace, kdy si mají pro ten kill, on Frosta už mohl minimálně tak řekl dvakrát zabít. To byl nějaký late smoke, teď to je Tak teď pozor, to je ale hodně to je zajímavý, nebezpečné. teď se něco stane. Mata kdyby byl Ale Mata, teď kdyby přišel Blink Strike, není mana, ale kdyby se Mata no vybotlil, právě, měl botlit a mohl ho zabít. Jak No. se botlí, no. Hlavně Mata už má sentriny. Pokud ji teď položí a uvidí použijí na Frosta, klid. vidí Položili hlavně na sentry, klid. ano a tím pádem deny Je- Frostovou vardu. On po ní jde ward a teď v podstatě Mata výhodu. Má, protože, no, Ano, ovšem Frost samozřejmě o té sentry vardě ví.
Ale Matao teď viděl, Matao teď viděl Moxie pro ten kill. On opravdu Frost má 111 HP, toho To zabije. otázka Ale- jednoho blinku. Frost už tam má taky. Teď to je fakt, teď tam vůbec neměl ukazovat, nebo to bude prostě Frostblood. Tak to- už jen to toto nevypadá je- dobře. Toto nevypadá opravdu To je dobře. A jasný. Frost je Je to to tam, A je tam Frostblood. to Krásná práce od Maty a trošku zbytečnost od Frosta si myslím. bylo fakt zbytečný. Hlavně zbytečné bylo dávat tam tu Podstav. vardu, když věděl, že tam je sentry a creepy Přesně. vlastně šli na high ground, to znamená, že on se nemohl nějak k té vardě dostat. A hlavně se tam neměl vůbec se dostávat, protože fakt věděl, že tam Mata má tu vizi. A tak. Vidíme, že Ricky, tedy samozřejmě Mata jde pro lifesteal, posílá si Morbid masku. Akorát nechápu, proč Mata se tam zdržel a nevzal si ty 2-3 lázíty navíc. Dire's middle tower is under attack. Jenom tam čekal, aha, on nakupoval, jestli. Ono právě nakupoval a vidíme, že Frost se navíc portí, takže od Maty to Taky vlastně šel o bylo runu znovu a next level Mys- play. myslím si, že další runa oba dva kluky potěší. To jo, to rozhodně. Taková runa se Tak, nevidí každý den. Myslím si, že Matu by potěšilo jenom to, že A by ta už- doplnila botu. A ta už opět začíná slušně harasit Lukáše. Máme lázit. Prostě bojí tam, Frost už nemá sentriny ani. Už je tam nechce ani pokládat. Myslím, mu přijde zbytečné si je kupovat. Už je nemá? Vůbec? Nemá, už mu všechny došly a tohle vypadá jako slušně rozjetá hra pro Matu, no. To jo, protože má stále ještě jednu sentry v inventáři, tahle ta vydrží ještě 2 minuty. Frost si jde nahoru kouknout pro runu, počká si na 10. minutu, ale bohužel vidí, že runa je dole. Uvidíme, jestli si pro ní půjde. Těžko říct, jestli mu power tedy nějak extra moc pomůžou. Myslím, že Botlu za Rickyho není zase tak špatné. Vidíš, že oba hráči jdou pro runu. No, Podle mě Frosta bude V tuhle určitě chvíli dřív. mu power trady pomůžou. Matovi by se samozřejmě nikdo ji nevidí. I tam před někým zmizí. A Lukáš jde na ale Mata by mohl jít pro Frosta. Má sentry. Proč to dělají? Má To je sentry. zbytečné. Není to je zbytečné. Mata má přece sentry, kdyby si ji položil. Ale Kdyby- Mata, Nepokládá A to sentry. teď docela slušně. Ale tam je Mata. Tak Mata nevím, teďka docela nevím. vyfailil, už mohl být GG, teda podle A mého hlavně názoru. mohl zabít alespoň kurýra. Nechápu tento next a je level tam play. sentry, je ale tam co? opět sentry. Mata hlavně teď nemá na Blink Strike, ten by mohl nadělat pasek. Škoda, že nemá charge v botle, no. Prostě má ještě pořád. Tak A toto bude runa, tedy Varda pro Matu. hezký devart. Formaty. Tam kluci plantli v podstatě. A tak pozor, toto je velice Ale- nebezpečné. Škoda. Bohužel Mata opravdu nemá dost many. Měl by si buď to, myslím, že by si klidně mohl poslat. Teď byl Lukáš opravdu Kurýra. nejde v báze, protože tohle pro ní nevypadá dobře. Ano, to by měl. A nevím co tam ještě zkouší. Tak on ví, že už Mata nemá vardy, to je jediná možnost, chce získat trochu expu, ale... Jenom, musí že to Matovi vydělat ty vardy můžou kdykoliv přijít a to prostě Tak to on nechceš. naštěstí zatím vidí, což je pro ně výhoda. tady to vypadá, že... Tady to vypadá, že Lukáš se to asi bude snažit vzdát, protože tam běhá okolo těch creep, to zavání nějakým autoatakem. Nevím, co tam dělá ten Frost pořád. Mata někam, běží čekovat runu, nic. Se ještě nespawnula, kde to bude. Ale na to, Je že to měl nahoře. Mata výhodu killu, tak nepřefarmil moc Frosta. Měl na- Frost- No, na teď, zbytek. teď má Mata regen, pokud Kdyby mu se Frost to myslel naběhne Frostovi- pod vardu, ale on tam je, Mata si mohl jít pro kill, ta jsem to určitě to je viděla. tak Kdyby těsný. byl Mata trošičku rychlejší a neskoušel ty next level playe, tak mohl prostě nabít. Navíc Mata vidí, že Varda nějaká ho vidí. Teď vidí Lukáš, Frost teď vidí Matu. Ano, a A Creepy vidí Mata taky. si to právě zjistil. Protože Možná, oni- anebo se nechá zabít od ranged creepu. Taky další next level play docela, no. Ano, Frost se zoufale snaží najít runu. Teď jsem nepochopil, proč Mata utekl od Lazitu. Taky jsem nepochopil. Asi má dost To peněz. je next level To je player, bajtí nakupovat. Frosta, aby přišel k jeho Vardě, to je samozřejmě naprosto jasné. Bude Mata vláda, nebo půjdeme dnesku? Co myslíme? Myslím, že těžko říct. Máme dneska A. tak půjde Počkej, dokonce... to Iron Will. Aha, Dominator. Ano, Zajímavý, takže Mata jde asi na tu damage. Což je zbytečný.
Těžko říct. A nebo by si nějaká mohl- pušovací strategie. Hlavně by si mohl next level pushovací strategie, ano. Jo, Hlavně by si mohl A- poslat... ale Kdyby tohle ten je smoke tak byl blízko. trošku lépe trefený, tak mohl. Lukáš neměl iniciovat. No ale Mata mohl skočit znovu na Frosta. Já nechápu, prostě tak bojí. Má 800 HP, OK, není to moc, ale má 15 armor díky té Howdy Dominator. A Purven Shield navíc ten blokuje, má 60% šanci, že to zablokuje 20 damage. Marta si právě pořídil dust. Ano, to Dva není, dusty dokonce, to takže není vůbec špatný nápad. to je hodně zajímavý. Bohužel Frost já opravdu nechápu teď jeho styl hry, měl by backnout, Měl- měl by, má 900, Šetří báze prostě, nebo si poslat tu salvu za tu ano, stovku. něco takového. Vidíme, že právě teď se snaží asi nakupovat, tak to bylo opravdu těsné, tohle pokud Mata To uvidí na tam streamu, šlo tak se úplně asi suicide extrémně. v reálném životě. Ale měl by vidět Vardu, ne? Ne. Dust asi nefunguje To na Vardy, nefunguje, to to nefunguje. mě nikdy nenapadlo, ale asi ne, no. No každopádně Varda už stejně bude trvat jen 20 vteřin, takže to samý na straně Maty, tam ještě 30. Ta už má docela slušnou damage a teď ještě vidíme, že si jde pro hejstko, takže Ale tak toto by mohlo být to poměrně by nebezpečné. prostě se teda už vysalvil a tu salvu fakt nakonec poslal. Ono jde o to, jak Mata vlastně použije svůj smoke. Vidíme, že přeskočil poslední v backstepu, což nechápu, a vzal si druhý smoke. Myslíš ten dust? Ne, myslíš myslím dust? svůj smoke, jelikož ten silencuje a navíc ještě slowuje, že jo? Jo, myslíš ten skill, no jasný, já No. se zase pletu. Pohodě. On myslel smoke of DC. A tady by si klidně teoreticky mohl jít pro kill, nebo minimálně alespoň naharasit prostě. Teďka máme teda... Teď kdyby Mata použil Dusty, tak si Ano. myslím, že má jasno. Já Ano, si protože má nemyslím, že by hejstko, ale má jasno, hejstko, ale- má hejstko, že jo? A prostě to by ho Aha, dohnal. hejst, to by ho asi dohnal. S tím backstepem prostě to je velmi... Ale možná Mata ještě chce to Frosta trošku nahitovat, aby... Ještě tak jeden, dva backstabby, hity by Matovi asi dostal. No vlastně nemůžeme vědět, co Mata nad čím přemýšlí, opravdu ten next level play hráč. Těžko říct, uvidíme. Mata teď backuje, ano, on se totiž velice bojí. Prostě. Vidíme, že Mata opět nakupuje Vardy. No, Už hází je tam, ta, strom, už je tam ten, už je tam hází ten itemy na dominator. zem, vidíme tu další next level play, chce nabajtit Frosta, aby šel pod jeho věžku a zničil itemy. Ale pozor, toto je docela nebezpečné pro Frosta. No upřímně si myslím, že kdyby dal ten dust a zapnul hejstko, že jo, prostě, Jenomže hejstko To už dělá. se mu za chvilku spustí. no, Frost už má taky Vardy. Asi tak za... Malinkatý moment. 20 vteřin, řekl bych. Tak teď si tam mohl skoro líp, zašel. Teď vidíme souboj Vardek, které na sebe těsně nedosáhnou. Ano, ale Mata má ten dust a teď- prostě nemá tolik HP. A kdyby si Mata navíc došel pro tu double damage nahoru, což možná udělá. A ještě bude mít to hejstko do toho, to by Což bylo to úplně jasný, děsivé. jo. Ale pozor, Ale toto je možná- Teď když Mata zapne hejstko, tak... Ano, hejstko a dust, hlavně dust. Ta by měl popnout hejstko. A je to... Ne. To si děláš. Proč? Už. A je hotovo, je to GG. Tak teď vidíme, že Mata zkoušel svého soupeře, dal mu trochu šanci, ale pak ho prostě zazdil. OK, přesuneme se na druhou hru.